Zajímavé, ja žijú viac ze Skyrim na serveru, Hypixelu solo, insane mod a sem... Za tej mapy, ktorá neviem, ak sa tak menuje. Treba si spomenúť, nebo také ne, mám 3 sekundy na to, takže... CS Galactus, CS... Narsix, nebudu to číst, pretože by to tady nepřečetlo. Jo, je to Sanctuary, jasný, jasný. Tak, vezmu si kit, jo, to už mám, Armor of Smith, nebo jak som nevím, to jsem zapomněl. Takže tak, a prosím nějaký gear dobrý, to je něco OK. A to je tak OK, takže mám relativně slušné věci. Víš, takový průměrný, ale ta speedka to relativně zvyšuje tu kvalitu těch věcí, protože speedka je hodně OP, zvlášť na této mapě. Tak, dokonce dvě speedky, ty jo. Je to skočím takhle, protože se bojím, že bych potom spadl. Je ta čistka je prázdná, tady už je týpek, který se takhle lutí. Ne, nic takového hovado. To je hovado, on si to vylutí a teď spadne do vejdu jen tak, jo? On si vylutí celý mid a spadne si takhle do vejdu, nic takového nebude fungovat. Dobře, tak pojď sem, skočit to, hele, co tady ten týpek má, speedku. OK, proti tomu nechci fajtit, tomu nechci moc fajtit, protože tady za chvilku mi půjde týpek dosad. A relativně jsem ho ubral, takže by to teoreticky mohlo jít. Trošku se ta hal buguje, ale sundal jsem ho, on měl perly, jo, on měl perly, takže nice. A já se trošku stáhnu. Soráč, ale teď nechci žádnýho fightu bait. Tak, nasadím se na sebe tady ty věci a vlastně se zase můžu zpátky vrátit do fightu. Mám potom ještě speedku do zásoby, tady ten týpek nevím, co dělá. Určitě můžu skočit a zabít se oba, předpokládám. Dobré, to by šlo. Je ten týpek. Počkat, on tam je na okraji. Dobré, tak to jsem nepočítal s tím, že je na okraji. Já jsem si myslel, že tam je už vzadu, takže to prostě mu hodím do ksichtu a portnem je to před něj a na nějakou plošinu a ono jsem se portnul do vejdu v podstatě. A sakra, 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 proč tady týpka zabít? Umři. Zabi se, nebo umři. A teď akorát tady to týpka se strenskou. A teď tady to týpka se strenskou. Dobré, to by šlo. Jak jsem se kázal ten double hit, nevím, ale vypadalo to docela asi pochybně, bych řekl. Dobře, tak tady ta hra byla docela stresuplná. A snad tady ta hra byla lepší. Ale tak vyhrál jsem tam tu. A měl jsem 7 kilo, což je relativně OK počet. To tak se v poslední době nějak nedávají high kill game na insane modu. Dřív jsem dal na insane modu dokonce i jednou 11. A teď v podstatě nic za poslední dobu. Tak vezmu si armor smitha, že bych si nechal, nebo že bych si vzal endermana, nechám si armor smitha. I když tady by se enderman relativně hodil, ale co už. Oh, nádhera. OK, tak. Jo, nice, tak. Se ten kill možná i vyplatil. Když si udělám rovnou sharpness 2, abych byl na midu celkem obrněnej a přes speedbridgeovat se na mid. Nádhera. Tak, co tady dostanu za věci? OK, ty je relativně slušný. Má teď full diamond, což je relativně hodně OP. Nějaký snowbally, taky dobrý. A perly, ještě lepší. Tak pojďte. Pojďte hezky. Ty můžeš rovnou spadnout do vejdu. Ty nevím, co děláš. Dobře, ty se klidně sem přestav. Ty sem klidně skoč. Hlavně jsem počítal co nejrychleji, protože mi takhle bude prší špítka, tak mezi tím na tady to špítka. Když pořádný fight, jo, tak ten pořádný fight umři. Tady dostanu strengthku z likvidu tady toho pána. Tak nevím, co děláš, s tu strengthku se tam pije. A ty jo, krásně jdou po pořadě. Někdo další, ty bys šel, tak pojď. Tady to byla hodně rychlá hra, jo. To byla fakt hodně rychlá hra. Teď jsem teď v podstatě dvě výhry a kolik natáčím? 4 minuty natáčím, takže... Jako jedna hra na 2 minuty je relativně dobrý čas, bych řekl. A počkat, co tady to sakra je za Kentus? Proč jsem kolem hlavy točil vajíčka a proč má zároveň křídla? OK. Dobře, tak já si vezmu... Ten samý kit, proč bych si vzal nějaký jiný, že jo? Tak, stejky nádhera, nejpotřebnější věc, když tady stejně v podstatě ani se neubírá hunger. Nebo občas jo, občas jednou z 10 her se ti třeba občas ubere půlku hungeru. Takže to je stejně úplně k ničemu, ale dobře. Nevím, jak to je, proč funguje s tím hungerem. Tak já jsem myslel, že to je třeba fight.
Což celkem chápu, že nepojedeš, že máš takové věci. OK, já jsem si chvilku myslel, že dobrý. Dobrý. Co ty tady, sakra? OK. Je to blbý nápad proti tobě chodit, ale proti tím chci chodit, protože mě štveš. Uá, takový double hit, jo. Dobré, jsi mrtvej. To jsem neměl vůbec tam hit, to byla ta absolutní zbytečná ztráta času. Teda ztráta času, ne, právě že to byla na opak ztráty času, ale byl to takový extrémní risk, že se to fakt nevyplatilo. Tak. A tady ten nevybraný? To si děláte stranu, že to nikdo nevybral, dobře. Ne, že by mi to nějak vadilo. Protection 4 helma a prosím nějaký ender perly. To nejsou ender perly. Ještě by tady něco mělo být, snad dvě česky. Tak si kouknu a prut, dobrý. A nějaký armor, dobře, takže nemám sice perly, ale jsem docela teď tank. Jsem docela teď velký tank. Dám se krát, tady není enchanták, nebude enchanták. Jsem, to je ten hnusnej, těma dračíma hnusama. Ten si zaslouží prostě pochutupnou smrt a to je... OK. Špatná lokace na feltění a není úplně nejhorší, takže prostě... Potřebuji, abych ho shodil, protože si nezaslouží lepší smrt, když takhle má špatný skin. Haha, moc jsem zablokoval. What? Co to sakra bylo za knockback? Proč jsem dostal takový knockback? Teď mi tak špatný věcech, jo? OK, ale udělal jsem chybu, tam jsem nějak asi neměl to dělat. No dobře, do další hru. Mám pořád dvě výhry, takže... Mě řekl, že jsem relativně v pohodě s win-losem. A mapa Tribute. Myslím, že to je Tribute, protože by to nebyl Tribute. Jsou dvě takovýhle podobný Tribute a Tribal. Tady je Tribute, dobré. Tak, nechám si... sakra, jsem zase zapomněl, jak se ten kit jmenuje. Ale na těch mapě se rozhodně hodí, protože tady není žádná kovadna vygenerovaná. Takže... Tady v tom kitu je relativně dobrý mít. Tak, slušné věci, hodně slušné věci. Rovnou si můžu udělat sharpness 2, abych byl víc OP. A rovnou můžu jít na mid. Nádhera. Tak, tam ten týpek, to asi toho neschodím. Moc pozdě a to je nic zajímavého, dobře. Back off, ho můžu shotnout. Why not? Asi protože bych se teď úplně zbytečně zdržel. A obče, co ty děláš? To je další týpek, wow, já jdu pryč. Proč nejdete do sebe, proč jdete do mě, oba dva? Pojď sem, už. Krasa, umři, já jdu pryč. What? Jdu pryč, prosím, nechte mě chvilku bejt, já chci žít. Když máme na medenka, toto týka jsem schodil do vojit, nebo jsem nějakým jiným způsobem zabil, každopádně by měl být mrtvej. Takže nechci si stýpku do zásoby, hodil bys nějaké reach, no vlastně už jsem taky celkem vyregenerovaný, takže by ten problém být neměl. A tady bych mohl nějaký klín na pík dát. Klín na pík. Tak pojďte, jak ho tam se sápkám, ok, máte skoro obě dva full hápka. Šlo. A teď mám tady ten. Sky spam. Tak to... What? To jak jsem dal? Pět takových těch krátkých bowshotů za sebou. Chudák, tak brutálně jsem ho vyspamoval. Tak to já zase ještě nikdy nestalo, že bych takhle hitnul úplně. To byly spíš takový úplně random shoty. Tak, dokonce z perlu jsem dostal z toho void killu. Nádhera. A co jsem psal? OK, já jsem vlastně prostě jenom mlátil do klávesnice, protože to by dávalo vlastně víc smysl, jak bych ten týpka mohl zabít. Ten psal jsem boli. 29. level, takže bude špatný nejspíš. A nemám vodu, takže se nemůžu bokytnout a uberal by mi to relativně dost hápek. Takže skákat se mi tam nechce, jaký má věci. Má kamenný meč, to mi neříkejte, že má kamenný meč. Nebo to je dřevěný, jaký to je sakra meč. Mám tam jít, pojď se. A, dobrý nápad. Si vždy řekne o poison. A teď něco píše, takže prostě nudy dělám. Jsem tak hnusnej. GG. OK, tak jdu na další hru. Už bych to viděl možná i na poslední hru. A jaká to je mapa? Je to mapa... teď si vzpomenu.
Railroad a vezmu si Endermana, protože mi to přijde jako ideální. Chocobo. Chocobo. Chocobo, dobrý. Tamhle dokonce mají k tomu cage hezkou. Tak. A jde se vyhrát. O, nadherný meč. A jsem tam ještě stejně, jsem něco měl, jo, to jsou šípy, to jsem si nevzal. Kdyby se hodili, tak jsem zase vyhodil luk, dobré. A někdo to by se... Tamhle se týpek. To bych mohl trefit teoreticky, ok, tak to jsem netrefil. Ale teoreticky jsem to mohl trefit. Tady si pozor, dát pozor, abych zase nespadl do těch děr. Tady bych to mohl... Chocobo! Poison! Co to je? Chocobo, zradil jsi mě. Malý ten kit divný, jo? Tak něco udělal ten kit. Poprvý. Co jsem ho viděl v akci, že by něco dělal. Zabít Chocoba. A teď se to namít. Já mám dva kely? Jak to, že jsem sakra získal dva kely? Nevím, jak jsem získal dva kely. Když jsem to hitoval jenom jednoho týpka, to byl ten Chocobové, takže by tady byly dva Chocobové. A ale ten týpek mi úplně nic zničil, dobře, to je jedno. Týpek, kterému jsem mít hodně málo HP, ale mě hodně opět věc, no to je jedno. Takže to paní, doufám, že se vám tady tohle vydolný bylo. Ještě tady ta like, komentáře a. Zítra by mohlo být UHT. Neříkám, jestli budou nebo ne. Dneska jsem teda pokoušel se na to chtít UHT, hrát jsem dvě hry. První hra dopadla tak, že jsem umřel, to bylo to, jo, to jsem umřel kvůli anti-cheatu. A druhá hra, tam mě tak nějak vtakali do bariéry, takže jsem taky umřel, ale tak stane se, že jo. Ahoj.